Hola, vítám vás u dnešního videa, které odstartuje novou sérii, která má takový pracovní název a to je Pomocník s vaší dovolenou. A pokud máte nějaký jiný nápady, jak pojmenovat tuhle sérii, tak rozhodně pište dolů do komentářů. No a jdeme na video. Tak jo, první, co potřebujete, když pojedete do Valencie, je aplikace EMT Valencie, kde si můžete najít spoj autobusů a metra, což je dost potřeba, jelikož na spoustě zastávek není tabule, která ukazuje, kdy daný spoj přijede. Dokonce můžete i vidět, kde je autobus a vidíte to živě, takže to se podle mě dost hodí, protože ve Španělsku všechno dlouho trvá. Takže je to vlastně takovej IDOS, ale o něco lepší. Jak se dostat z letiště? Máte tady dvě možnosti. První možnost je jet metrem. Lístek stojí 5,8 euro. V přepočtu na české koruny je to něco kolem 138 korun. Cena tohoto lístku se nevztahuje na vzdálenost a ani na čas. Takže prostě přijdete k turniketu, pípnete a můžete jet kamkoliv. Další možnost je jet taxíkem. Taxík, co jsem si tak hledal, nemám s tím osobní zkušenost, tak taxíkem je 1 km za 24 korun. Nevím, jestli je to moc, jestli je to málo, to si rozhodněte vy. Jak se dopravovat po městě? Myslím, že hlavní dopravou po městě je autobus. Jedna jízdenka v autobuse stojí 1,5 eur, v přepočtu to je nějakých 35 korun, ale lepší je dojít do nejbližšího tabakosu, což je místní taková trafika. Odkaz na mapu těchto tabakosů máte dole v popisku. A tady v těch tabakosech stojí 10 jízd 4 eura. V českých korunách je to 95. Myslím, že to se víc vyplatí. A teď vám řeknu doporučenou dobu, jakou bych vám doporučil ve Valencii zůstat. Podle mě na Valencii vám stačí týden, jelikož všechny zajímavé budovy a památky máte dost v centru a nemusíte jezdit někam na kraj kvůli nějaký památce, takže podle mě ten týden stačí. Místa, která navštívit. Hlavní je pro mě navštívit historický centrum, což bych vám rozhodně doporučil. To historický centrum není úplně při sobě, musíte se tam vždycky někam dojít. Jo, není to úplně pohromadě, ale myslím, že rozhodně je to jeden z mých typů. Další místo, které bych vám doporučil, je okolí budovy Hemisférik. Je to místo s moderními a futuristickými budovami a je to vlastně v takovém parku. Taky vám doporučuji dojít se podívat na tržnici. Těch tržnic je po Valencii docela dost. Jsou to že taky ty klasické v budovách, starých budovách. A je krásný, jak tam na vás září všechny ty barvy. Je to krásný, určitě bych vám to doporučil. Určitě se jít vykoupat, to určitě do místního moře na pláž La Malva Rosa. To je krásná pláž, je dlouhá, je to vlastně teoreticky jediná pláž ve Valencii. Další místo, které bych vám doporučil, je zoo ve Valencii, a kde jsou krásné zvířata, jo, je to fakt hezky zpracovaná zoo. A ještě je tady oceánograf, kde máte spoustu vodních zvířat, ryby, tučňáci a tak dále. A pokud máte rádi místa, která nejsou úplně turisticky vyhledávaná, tak bych vám rozhodně doporučil město Sagunto ve valenciánštině Sagunt. Je to moc krásné městečko, natočil jsem o něm cinematic short, který máte tady v íčku a nebo dole v popisku. A do tohle městečka se vlastně dostanete z nádraží Estación Nord. Ty jízdenky nejsou tak drahý a je to kousek za Valencií. A pokud byste potřebovali pomoct ohledně tohle výletu, určitě mi napište buď na Instagram do DMs, btw, můžete mě sledovat na Instagramu, jo, a nebo tady do komentářů, kde se dobře najíst. Jídlo je podle mě jedna z nejdůležitějších věcí, co chcete prostě vyzkoušet na dovolený.
A proto jsem si tady rozdělil sekce na snídaně, obědy a večeře. Na snídani vám určitě doporučuji výborný brunch. Pokud nevíte, co je brunch, tak je to breakfast and lunch, což je, že jo, snídaně a oběd dohromady. Výborný brunch mají ve výborný kavárně Excellent, kde bych vám rozhodně doporučil brunch vejce benedikt se slaninou. Můžu vám ji osobně doporučit, tady máte fotku, je to fakt skvělý. Jediná věc, kterou bych vám jako řekl, je to, že ta kavárna má velmi málo místa k sezení. Proto bych vám doporučil se rezervovat místo na jejich webových stránkách. Samozřejmě máte ho dole v popisku. Druhý tip na brunch je restaurace, já bych to pojmenoval spíš kavárna Beverly. A jediné, co vám vlastně řeknu, je to, že mají fakt dobrý lívance. Tady máte nějaký fotky, moc jsem tam nefotil, ale byl jsem tam. Doopravdy jsem tam byl, jo, takže je to moje osobní zkušenost. Teď tady máme obědy. Jste ve Španělsku, takže by byl hřích si nedat paeju, což je vlastně španělský národní jídlo, myslím, že je národní, ale je to fakt hodně populární. Pokud se chcete dozvědět něco víc o paeje, tak další short máte tady v íčku zase, to je můj vlastně úplně první short na tomhle YouTube kanálu, tak bych se na něj rozhodně podíval. Ta vizualizace je fakt špatná, ale to je jedno, ježíš. A paeju bych vám rozhodně doporučil si dát v Masusa Paella Bar a doporučil bych vám tam valenciánskou pizzu. Proč jsem řekl pizzu? Paeju? Určitě bych vám doporučil valenciánskou paeju. A jako druhý tip tady máme pro milovníky sushi, což jsem i já prostě sushi miluju. A to je restaurace Ashita v ulici Xativa, což je hned blízko u Estacio Nord, což je jedno z hlavních nádraží ve Valencii. A tato restaurace funguje na principu all you can eat. Teď tady máme večeře. Pokud by vám chyběla česká kuchyně, tak si můžete zajít do Bernard pubu Valencia. Můžete si zde dát smažák a takový český klasiky prostě. Musím vám ale říct, že v téhle restauraci vaří až od 8 hodin od večera, ale otevřeno mají už od 17:30. A chtěl bych ještě jednou říct, že všechny tyhle restaurace jsem osobně vyzkoušel. Jsou to restaurace, ve kterých mi fakt chutnalo. Fakty o Španělech. Španělé neumí anglicky. Španělé jsou hrozně líní, jakože hrozně. Španělům trvá vždycky všechno dlouho. Tak jo, tohle je všechno z dnešního videa. Doufám, že se vám líbilo. A doufám, že i někomu z vás pomohlo, jak při výběru dovolený, nebo dokonce i s nějakým výletem, nebo i s tím, kde se dobře najíst. Mějte se hezky, užívejte prázdniny a čau čau. Teda vlastně adios.